No, nehodnotí se mi to dobře, byl to náš nejslabší výkon a to utkání nám určitě vůbec nesedlo. A snažili jsme se o poločase tam udělat změnu i v rozestavení. A dostali jsme se sice do brankového vedení, ale Teplice to záhy vyrovnali a pak dokázali zvrátit, kde se nám to v té desetiminutovce rozsypalo a bylo po zápase. Jsem strašně sraný, protože my jsme vůbec neplnili to, co plní máme v těch zápasech. I když jsme měli spoustu změn v sestavě, tak jsme se určitě s tím měli poprat daleko líp a změny v sestavě nejsou o tom, že si nedokážeme přihrát na 2 metry a nedokážeme plnit taktické pokyny. Já jsem tam neviděl prakticky ani, nebo viděl jsem tam takovou křeš, takovou bojácnost a paniku potom v té desetiminutovce, takže to samozřejmě si musíme rozebrat s klukama, to jejich rozpoložení a jak tam byly slabé individuální výkony, tak celkově prostě ten týmový výkon jsem tam neviděl a nezvládli jsme plnit nastavené věci. No tak prostě tam se nám to sesypalo, na to se strašně rychle, teda strašně špatně reaguje, když je to takhle v rychlém sledu a samozřejmě to vnímám teďka ze zápasu, to byl takový chaos, že my jsme nedokázali odkopnout vlastně míč, nedokázali jsme si přihrát, udržet ten vypadlý míč, ale musím to vidět, abych prostě si to víc rozebral, takhle potom ještě v těch emocích je to strašně složité a prostě já si myslím, že jsme byli nedůrazní, že jsme byli bojácní, že jsme vůbec nedělali ty rozběhy, co jsme chtěli, nevyužívali vůbec těch rychlých hráčů našich a do obrany prostě nám to nesedlo. Já si nemyslím, že to bylo podcenění, já si myslím, že Teplice předvedli to, co možná mý minulý zápas, že prostě do toho šli po hlavě, fungovalo jim to, dostali herní sebevědomí a tam ty šance sice byly, některé byly z offsideového postavení, my jsme v první půlce měli taky 2 šance, pak jsme šli do vedení a když jdete do vedení v zápase, ve kterém vám to nefunguje, jo, tak je to dobrý, ale musíte zvládnout prostě ten kritický moment potom a to my jsme nezvládli a ten zápas prostě Teplice zaslouženě otočili. Jo. Ještě můžeme polemizovat o tom, že Hlína tam měl na 3-2. Možná tam, kdyby jsme dali góla, ale to je takové možná. Jo. Teplice zaslouženě vyhráli, přečili nás ve všem. Prostě my jsme byli nekompaktní, byli jsme nepřesní, nesoubojoví. Tak se nevyhrává. Jako, je tady spoustu proměnných u nás, máme třeba užší kádr, jo, je to pro nás takové složitější udržet, já jsem to říkal už pár týdnů zpátky, udržet pro nás jakoby nějakou výkonnost je složité, pokud máme tolik změn a jako samozřejmě snažíme se o to, já si nemyslím, že by ti kluci třeba to odflákli, ale prostě to nefungovalo, prostě byly tam špatné individuální výkony, celkově takové rozhárané, prostě nesedlo nám to a my se musíme dívat teď na zápas na Karvinou, na ten, co nás čeká a určitě přistoupit k tomu zápasu nebo prostě plnit ty taktické věci a daleko líbě než v dnešním zápase. Teď po tom výsledku to vypadá, že nám chyběli hodně, ale přece je nás 20 a kluci, kteří hráli dneska, tak na takovou šanci přece každý fotbalista čeká. Tak to má na tom hřišti ukázat. A já říkám, nemusí se dařit na tom hřišti, prostě každý jsme to hráli, nějaký prostě se mi nedaří v tom zápase, no ale celkově ten tým se měl chovat jinak, jo? Plnit ty věci, které jsme si nastavili. A to jsem tam neviděl, to mě vadí daleko víc a to musím s klukama jakože hodně rozebrat.